Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a s novou sérií z hry RimWorld. Ano, přesně nastává opět ten čas v roce, řekněme, když si dáme zase trochu toho RimWorldu. My jsme naposledy hráli někdy v prosinci, byly nějaký dva streamy a předtím ovšem, co to byl, tak srpen, září, říjen možná, byly asi 2-3 měsíce téměř v kuse RimWorldu, takže to jsem byl trošku z té doby tak nějak jako přesycenej RimWorldem, tak teď vypadá... Hele, já vždycky říkám na stream, když není co hrát, jdeme hrát RimWorld a teď nějak nemám moc co hrát, nebo se mi do ničeho úplně jako novýho nechce a do starého taky ne, teď je taký divný období, tak je tu RimWorld. RimWorld je tu vždycky. A... já jsem to tady trošku namodoval, až jsme nehráli nikdy pořádně jako s modama nějakýma. Já jsem vždycky chtěl hrát dva s těma modama. V RimWorldu je to takový, na jednu stranu je to docela jednoduchý, protože RimWorld podporuje krásně mody, máte vyloženě jakoby tady ve hře prostě okno, kde si můžete seřadit, zapnout, vypnout, aktivovat, deaktivovat, seřadit a tak dále. Rovnou si tady můžete dát, rovnou si můžete podívat do workshopu. Jo, tak jako v tom je to jednoduchý, horší je to v tom, že verze různý, kompatibilita s ostatníma módama. Teď chci nějaký větší mod, který běží jenom díky dalším 10 módům a 3 z těch 10 módů jsou nekompatibilní s tou verzí té hry, takže musím hledat alternativy, anebo tu hru downgradeovat na tu verzi. V tomhle je to takový trošku jako naprd, proto jako úplně už v dnešní době moc módům neholduju, protože jako dřív, hele, dřív jsem měl tolik času a tak málo peněz, že těch pár her, který jsem měl, jsem musel vyždímat úplně do mrtě díky módům různým, takže já jsem módoval všechno možné. Já jsem si každý druhý den nebo každý týden třeba v Counter-Strikeu měnil skiny, zvuky a to jsou jenom skiny, že jo, ale prostě v Unreal Tournamentu jsem měl módů nepočítaje a dalších hrách a tohle, takže jo, to jsem módoval, GTAčku, že jo, San Andreas, Vice City. Ale teďka prostě si můžu koupit, co chci, jakoukoliv hru, ale ten čas na to není a rozhodně už nemám chuť si tady patlat jako deaktivovat verze, co jedna, proč to nefunguje, error mi toho, ne. Ale tohle jsem si chtěl zkusit, dva módy, které jsem si chtěl zkusit v RimWorldu, a to středověký mod a westernovej mod. No, středověký mody bylo jich několik takových a ne úplně všichni fungovaly, ne všichni podporovali tuhle poslední 1-2 verzi. Našel jsem teďka ale jeden, který by to snad měl dokázat. Upozornění dobrou, jako upozornění, jenom takový, nemám to odzkoušený víceméně. Tím myslím, že jsem to nehrál jako nějak jako to, deal, nebo vůbec. V podstatě jsem to jen zapl. Jo, funguje to, dobrý. Jdu natáčet. Takže uvidíme, jestli to bude házet nějaký blbosti. Každopádně ten mod se jmenuje Vanilla Factions Expanded Medieval. Mají to samý, akorát místo Medieval je Settlers a to je myslím, že westernový. Ideálně to chce tyhle mody, jediný tenhle ten není kompatibilní s 1.2. Některý mody jsem musel třeba jako tohle, když se podíváte na stránky workshopu, tak oni tam vypíšou, co potřebujete, ale tenhle ten mod je jiný, než oni tam píšou, ale snad to bude fungovat taky. Tenhle ten mod je pokračování předchozího módu, myslím, že neoficiální, a taky není pro tu danou verzi hry, je to pro 1.1, není to pro 1.2. A pak místo jednoho módu je tam tohle to ještě. Je to celý takový komplikovaný, každopádně ten mod, jak už z názvu vypovídá, by nás měl přesunout do středověku a měli bychom hrát středověkou hru, to jsem vždycky chtěl. Mě trošku vadilo třeba na RimWorldu, že já bych ocenil, kdyby tam bylo víc
kdyby se tam dalo víc hrát jakoby s érama, s obdobím, jo, protože ono to tam je nějak zasazený, máte tam neolitickou a máte tam jako, já nevím, nějaký, jo, další a takhle, a máte tam frakce, který stáhnou od nějakých jeskyních kmenů až po hypermoderní prostě různý nějaký frakce. Ale bylo by super, kdyby ta hra šla třeba uzamknout jako oficiálně, kdyby šla uzamknout jenom v tomhle období, v tomhle období, v tomhle období a tak dále, jo. A by bylo super. Protože já bych chtěl hrát třeba za kmenový válečníky proti ostatním kmenovým válečníkům a mít 30 kmenových těch kolonistů a bojovat já, s kopíma, s lukama, s, já nevím, co se vším. No jenže, když tam mě ta hra bude házet mech klastry a mechanoidní klastery a podobně a budou na mě útočit borci s laserovými puškama, tak jako to úplně moc nejde, no. Nebo jako D, můžete to hrát jakože nějaký hardcore nebo něco, ale postrádá toto kouzlo toho jako, že jsme v období kmenových jeskyních válečníků a tak dále. No tak tenhle mod by to teoreticky měl jako nějak nám do pomoci toho jako dosáhnout. Tohle zase bude šíleně dlouhý úvod, takže jestli vás nebaví kecání, tak si najďte na stopu YouTube videa, koukněte se v náhledu, kdy začnu hrát a tam klidně přeskočte, pokud vás tohle nebaví. Každopádně, co tady je, tak je tady jako, co tady rozšíření nějaký zbraně. Tady jako koukám, mám nějakou uzinu, nějakou laserovou pušku, nebo co to je, a bambitku nějakou, ale i kuši, nevím, co všechno jako to tam přidá, ta hra, jestli to nějakým způsobem uzamyká, nebo ne, já doufám, že jo, boha jo, já doufám, že jo, nějaký rozšíření hadry, nějaká rozšířená zbroj, tady tohle z toho, jako i kdyby mě nás to hodilo jako do středověku a pak jsme se nějak jako vyvinuli dál, proč ne, no. Třeba tady máme nějakou kuchyni, tady jsou nějaké nové věci, nový typy jídla a pití a takovýhle, políčka nový, bude zajímavý. Tohle je vyloženě systémová záležitost, to je ta frakce. Jo, počkej, to je to jádro. Jo, ne, to je to jádro toho módu a to je pro tohle, pro tenhle mod, který je continued, který je pokračovaný neoficiální od toho původního, ale je kompatibilní s verzí 1.2 teda. No a pak je tady, můžeme jezdit na různých zvířatech, což bude zajímavý, no. Royalty DLC jsem vypnul, pač nechci, aby se mi tam motaly nějaký mechanoidní klastry. To bylo tady skokový batohy a raketoplány a takovýhle věci, jako ne, to nepotřebujeme. Obecně jako to Royalty DLC pro mě bylo částečně jako je super, částečně mě absolutně absolutně zklamalo, nevím, jestli zklamalo, ale jsou tam věci, které prostě v Rewildu nepotřebuju, tak bych to řekl. A bylo by super, kdyby šli vypnout, aniž bych musel vypínat celý DLCčko, no nic, ale se, to by bylo zase moc komplikovaný, i když Reworld je takový, to mi to kouzlo Rewildu, že můžete dělat, co chcete. Tady máme nový scénář, kromě těch klasických. Já jsem teda plánoval teďka někdy do budoucna, že bychom si zahráli klasiku jako nahou brutalitu, Randy Randoma, nebo jak se to jmenuje, a uvidíme, jak dlouho přežijeme, no, takový jako roguelike RimWorld, ale teďka, jak jsem si to namodoval, tak to necháme namodovaný, uvidíme, jak to vydrží. A máme tady Renegade Lord, tohle si přečteme potom, protože na nás vyskočí ještě ve hře znova. Máme nové království, 6 lidí a vybrat si můžeme z 8, tady máme nějaký počáteční věci, dáme si další. Tak, tady je nový, jak se jmenuje on? Randy Random, no. Máme novýho vypravěče, Maynard Medieval. Rád vypráví příběhy o hrdinství a obtížích nebo tvrdé práci a prosperitě a peril, nevím co je peril, jako úskalí, možná něco takového, nevím, to je jedno. Většina frakcí a všechen výzkum bude limitován na středověké a předstředověké éry. No, my si dáme boj o přežití asi. Což je snaha o přežití na drsné kruté planetě, bude tě provázet triumfy tragédie, doporučuji pro zkušené hráče, kteří chtějí hrát drsný příběh vyžadující dovednosti k přežití. No.
Tak, a dáme si režim libovolného znovu načtení. Dáme si normální srážky teplotu i populace, 50% pokrytí světa a základ, Duke, to bylo dobrý, security, zvěte něco jako, co by bylo jako středověkýho, Explorer, P, Dolphin, Shiver, Hostility, Blood, to bylo docela středověký, krev, Trout, Black, Adam, Poker, co to je za jména tyhle, Demon, tyhle radši ne. Benign, Pistol, Entrails, Brigand, Town, Brook, tak, čili dáme 3, 2, 1, tohle bereme, a oh, shit, Scott, ok, nevím, co je to, nevím, co je Scott, co to je jako za, nevím, jako vím, co to je za slovo, ale nevím, co to je za svět, čo? Tak to vytvoříme do těch modů, tady je spousta, doufám, že teďka brzo nevíde nějaký patch, který mi to celý rozbije, no a kdyby jako jo, tak to downgradeujeme zpátky na tuhle verzi a budeme hrát tohle, to, že jo. Spíš takový ty malý patche jsou hnusný, který to můžou třeba nějakým způsobem rozbít, tak. No a máme tu frakce. Frakce by měly být limitovaný právě jenom na tyhle jakoby středověký frakce. Takže máme dvě víceméně spřátelené frakce, což je Faroustia Kingdom, Faroustské království a příbuzenstvo Marullo, což je království King, a kmen. My máme tři jakoby od každého, tři království, tři kmeny. Máme jakoby občanský kmen, tak jako řekněme mírumilovný kmen, takový tvrdý království, no království teda, tvrdý království a máme tady jako divoké království. Jako království divochů, poklidný kmen, divoký kmen a brutální kmen, nebo to by bylo brutální království asi možná, řekněme. Ale to by bylo spíš divoký. Tak, máme různý jakoby, jak jsou nepřátelští, no prostě tělensti a tělensti jsou naši jediný možný potenciální spojenci, takže budeme hledat, řekněme. Já možná nechci jako nic... extrémního. já nikdy nehrám nic extrémního, co? No od toho jsem si chtěl zkusit toho Randyho Randoma, no ale... Já mám rád, když to prostě nějakou dobu trvá. Ta série. Vím, že ona pak vždycky trvá moc dlouho a mě přestane bavit. Hele, tady to vypadá docela zajímavě. Tady jsou tři království. Tady je v horách, tam se bude blbě cestovat. Ale je to po silnici, to by bylo fajn. Akorát dvě ty divoký. Můžeme si vybrat náhodný místo. Úhor frečí trof. OK, radši ne. Tady jo, na silnici přímo. Počkejte, to silnice nebo to je řeka? To je řeka. Se větví, ty vole. Tady, zase jako by to bylo dobrý někde, kde je spousta, kde jsou nějaký spojenci, ale není tam zase spousta spojenců a jsou tam nějaký nepřátelé, ale je tam zase spousta nepřátel. Tady to vypadá docela zajímavé, tady jako spousta kmenů, se kterými můžeme obchodovat, tady jedno království, druhý království. Tady kdybychom se jako zvolili, nechci úplně na cestě, to je možná zbytečný. Jo, mimochodem ty základny by měly být přidělané, by měly víc vypadat, řekněme, jako hrad. Zkusíme to taky tak stavět. Vápenec a břidlice a pískovec. Z čeho se stavěly hrady? Z jakého typu kamene? Hele, pískovec, břidlice a vápenec. Bobule tu jsou 17,8 stupňů, 6 až 30 stupňů. Nebudeme přímo na cestě, což je fajn asi. Hele, já to prdnu sem. Tady. Jo, já to prdnu sem, dobrý. Tak, další. Dobrá, ježiš, ty bude výběr frakce. To je vždycky nadlouho, tohle to bych nejradši dal zahájit a jdeme, co máme, to máme. Stejně můžeme vybírat jenom ze dvou, tak to je fajn. Hele, tak my máme tady Rejka Tkadlena, Zurin Scout, Herbalist. Tady bude spousta nových profecí, které nejsou přeložený, protože to je modovaný, že? Takže jako nějaká... herbářka, kytičkářka, průzkumnice, dřevorubec, léčitelka a lukostřelec. Samotářka. Tak Tkadlena. To tady jde. Len budeme sklízet, mimochodem jsem si všiml. Boj, hele super. Budeme se, ty vole, dřevěná ruka, jak, to není moc šikovná Tkadlena, ale budeme se koukat na nějaký neschopnosti a hlavní rysy, jestli to nebude moc negativní. A ty schopnosti
jako abychom měli ty hlavní věci jako vaření a tohle, to, jo. Lékařství, to potřebujeme, zemědělství, asi potřebuji všechno, sakra. Dobrá, tak ta je hezká abstinentka, překrásná, má teda ruku, no, což je blbý. Teda jako nemá ruku, ale má dřevěnou ruku, no. Utrápená umělkyně, laskavá, psychicky citlivá. No má dobrý zemědělství, ty jo. Oh, wow, ok, takže máme zemědělství na 10, to je fajn, řemeslo na 12, to je super, ta umí bojovat trochu. Ta tak jako, jako majzné po hlavě, ty jízvu, kurňa. Konstrukce 5 s dřevěnou rukou, to bude kazit často asi, co? Herbalistka, hele, střelba, to bude lučišnice, nekvalifikovaná práce, takže nemůže uklízet, nemůže nosit. Závistivá ostrostřelkyně. Ježíšmarja, teď tě slepá, jak může být ostrostřelec? Ty vole, teď máš šerej zákal. Síjá srad. Ta hra ze mě ne. Ok, boj zblízka krve žízí, co to je? Začne běstit, když je někdo zraněn, neklesne ale na mysli při pohledu na krv. Ok, to je docela pozitivní. Krve žíznivost, ne? Pokud to jako doslova nepije, ale zase zeměděl. I do tuhle tu dáme asi do háje, tyjo. Joko, ne, Joko Ono, ty vole, ještě nemáme tady Johna, John, Lennon. Ty krásu, ok. Pady, dřevorubec, zemědělství, tyjo, dalšího zemědělství. Hele, intelekt, ten je chytrý, protože je krve žíznivé, ale zase nemůže nekvalifikovanou práci, ale to nemůže tahle a tu vyhodíme asi pravděpodobně. Dobrá, Joko je na tom jak noční sova, laskavá, tyhle noční sova, okej. Okay. Au, doktorka! Zase na druhou stranu si myslím, že v tomhle středověkém módu budou všichni nějakým způsobem zmasakrovaný, jako postižený. Jízva má, nohy pusekaný, ruce pryč, že jo. Budem rádi, když budou mít aspoň hlavu. Klaustrofilik. Škaredý, abstinentní klaustrofilik, okay, hornictví, to je dobrý, ty jo. Já nemám žádného doho, kuchaře, to je špatný. Je tady kuchař? Tyhle, tady je kuchař, tu musíme vzít. Zemědělství, ta umí docela všechno, ty bláho, to je docela psychopata slaboch, ok, tak nope. tuhle dáme do háje. A vezmeme... tuhle. Že jo, skvělá paměť. Tady jsme nechali přichopat slaboch, ostrostřelec, no to je škoda. Ale vezmeme Tejko, Tejko je pečovatelka o oheň, má teda nějaký jizvy, ale to je v pohodě asi. Umí střílet, to je krásný, umí vařit, nějaký zemědělství tam je, to je dobrý, hele. Tak, týmové dovednosti, myslím, že máme všechno, tak to je fajn. Náhodně. Dobrá, zahájíme. Já to pojmenuju. Já ještě nevím, jestli to budu streamovat tohle. To bude záležet, jak moc budu bez kontentu, když nebudu mít obsah, co dělat. Protože já teďka jsem zase takový jako já nevím, co streamovat, já nevím, co hrát. A zapnu Vovko a strávím čas ve Vovku. Že? Tak, po letech sloužení pod nemorálními způsoby tvrdého království, ty a 5 tvých věrných poddaných jste se rozhodli utéci a začít znovu. Avšak toto rozhodnutí nebylo bez povšimnutí. Skupina, která slouží tvému bývalému království, tě pronásleduje, aby tě přivedla ke spravedlnosti. Ok, tak to je super. To jsem si přál. Dobrá, no, takže jsme tady. Oh, tak jo, jak to tady vypadá? Ty bláho. Víte, co jsem si ještě říkal? Jestli tady je starodávná hrozba. Starověká hrozba, nebo jak se to jmenuje. Jako jestli tam budou mechanoidi, tak já doufám, že mechanoidi jsou vypnutý tady v tomhle módu, jako to fakt doufám, protože bojovat s lukama proti mechanoidům asi ne, no. Tak, my jsme se objevili tady. Pár věcí ten mod přináší. Mimochodem ten mod je relativně starý, protože doporučoval stáhnout některé módy na zvířata, které už jsou součástí plné hry normálně, takže to vám dokazuje, že když už některý mod se dostal do normálně do plné hry, do základu, tak jak už je to starý. Myslím, že zrovna koně tam byly.
Dobrá, my jsme zde, tyjo, kde se usídlíme? Kurňa, jak jsem to zkoušel před chvilkou, tak to bylo mnohem lepší teda. Ach jo, tady to vypadá jako docela obstojně, tady dokonce úrodná půda, tady by se dalo něco pěstovat, to je bažina, to je bahno, no. Ale tohle je úrodná půda, že jo? Už je tohle taky úrodná půda. Něco. Jo, tohle je úrodná půda. A tohle je bahno. Ok, to je taky naprv. Tady asi se jako napojíme na to, ne? Mimochodem tady to žlutý, to je len. Ne, to je pšenice samozřejmě, jo? A len je... Flux. Ha. Tady máme... A tady, tohle? Ok. Dobrý, tak tohle. To je flux, to je len, tady máme nějaký bobule. Tady máme, objevili jsme se s nějakýma zbrojema, máme meče i gladie. Máme štíty. Cool. Těžký, středně veliký ocelový štít. S předkem dekorativně potaženým kůží. Nabízí značné množství ochrany proti útokům na blízko a na dálku. Ok, cool. Budeme dělat takový simultánní překlad tady. Nám chybí skvělá čeština od překladatelského týmu v čele s Mortíciusem. Sugar Maple Tree. Ok. Nový stromy, bee infested tree, wow, tady jsou včely, okay. Myslím, že se tady dá dělat jako alkohol, že jo, tady bude medovina, to víno tady je a takovýhle věci, no tak se někam prdneme. Tyjo, tady se asi navážu, ne, tyjo, na tohle ne, je to tak nebylý start. kam, tyhle tady možná to vybudujeme. Já doufám, že brouci tu nejsou. Co máme za suroviny? My nemáme žádný suroviny. Jo, cibule je to tady, mimochodem. My nemáme žádný jako dřevo nebo něco takového, tady je cibule. To jsem zvědavý na to, co to bude. OK. Takže, ježišmar, jak se to hraje, zóny. Skladiště, kam dáme skladiště, čeče. Skladiště dáme zatím sem. Tak. Oni si to oblečou, ale to se nedá asi nic dělat, takže takhle. No, pojďte mi pokácet nějaký stromy. Takhle, ať máme něco. Výborně, jestli se nevím, jako kdy na nás jako mají zaútočit. Jídlo budeme chtít. Oni mají víno, to je víno, nevím, co to má být to VFE teda, ale jako víno je, že... Velká sklenice silného alkoholického nápoje, která je vyráběna z fermentovaných hroznů. Nadměrná spotřeba může vést k alkoholovým výpadkům, v podstatě, nebo jako k bezvědomí. A za čas také k závislosti. Tak, máme činnosti. Já přemýšlím, jak to uděláme, jestli to necháme takhle. Já to zatím nechám tak, jak to je, pak ono se to vyvrbí vždycky, co, jak máme udělat. Tyjo, ale sakra, klimatizace tady nebude, co? Hele, výzkum, tak co tady je? Senzory vesmírného letu, vakuové kryp... OK. Vanilla expanded. Longbow, leather, rim cuisine. Oh, takže ono to je v podstatě jakoby... To je zablokovaný. Pravděpodobně teda. Uzamčené nebo? Pravděpodobně to nepůjde vyzkoumat, že jo? A... Jsem si, že to je víc výzkumu teda. To mě trošku jako...
Tady budou vyzkoumat nějaký zbraně. No tohle Vanilla Expanded. To mě zajímalo. Trench Warfare mimochodem. Jesus. Tam je mod na rozšíření zbraně. A mě by zajímalo teda, jestli jako tohle to bude ono. Zde nějaký balisty, katapulty. Jestli se to odemkne dál jako artilérie. What the fuck? Jo, anebo jestli já teda budu jakože dělat, že to tam nemám. No, tak uvidíme. Hele, stavba, zeď, tady, postavte mi zeď, jak to uděláme? Ty vole, přepadení? Už jsme přepadení? What? Si děláte sranu, ne? OK, počkej. Boj zblízka, hele. Vynuceně si to nasaď. A až si to nasadíš, tak se vyzbroj. Střelba. Jak si ty, co mají největší boj zblízka, je dát na boj zblízka. OK. Už to má Joko. Ty si vem tohle a tohle. Ty si vem tohle. A pak tohle. A to je přepadení, takže oni jdou hnedka útočit. Má nějaký helmy, kije, palcáty, sekery, ok, by mohly napadnout ty včely tam. Jesus, to jsme teda hnedka jako tady začali. Hele, co ty jsi zač? Vyzbroje se s Gládiem. Počkej, ale ty nemáš zbroj žádnou. A ty máš dobrý boj zblízka, ok, jak se vyzbroj. To už někdo má? Nemá. Oh, štít ještě. Pojď sem. Komu jsem tam zadal ten? Tobě. Kde jsou? Na tričko se vykašli. Dobrá. Počkej, my máme jenom dvě zbroje? My máme tři zbroje. Okay. Teď půjde pomalu s tou zbrojí. Tak koho máme ozbrojenýho? Vás dva, do prčic. A ty nemáš meč? Ježišmarja, v tom je bordel. Oni nemají meč? Ona má zbroj, ale... No! Ach jo, tabard. Všichni na něj! Ne, šivo! Pedy! Jesus, to je masakr. Oh no, to začneš, to skončí dřív, než začneme, ty bláho. Kde je opancéřovaný? Ty, pojď taky bojovat, na blízko. Sice nemáš, máš jenom pěstí, ale... Yes, ten je zmasakrovaný. Zautoč na něj. Pojď bojovat taky na něj, s ním. Ne! What? Shit! Už zdrhaj. Šivo. OK, pomožína. Jak jsou na tom tihle?
žádný bezprostřední ohrožení, 22 hodin zemře, oh no, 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 no. Takže, ježišmarja, to je začátek, nábytek, ty postel ještě nestíneme udělat. Doufám, že to byl náš doktor jediný. Lékařství. Lékařství 4. Co děláš? Utíká. Kam utíkáš? Vždyť jsme je porazili už. Vítězství. Není potřeba utíkat. Lékařství 3. Ježíš, počkej, kde je ta další tady? Joko, kam jdeš? Toulá se. Tule, toulej se. Zachraň ho. No, máme aspoň nějaký zbraně nový. Je pozitivní, i když teda jsou strašný. Šivo. Odpočívat do uzdravení a potřebuji víc tohodle, mimochodem. Tak. Jo, a já je budu muset léčit bez bylinek, že jo? Myslím, že... Ty jdeš? Zurín. Můžeš... mohla posekat. Zachránit tebe. Tak, ty kráso. Wow, to je moc... To bylo... Holy shit. To bylo moc brzo. Ten útok. jsem se nestihl ani rozkoukat. No. Tak to je zajímavý teda. Máme nějakou blinku ještě někde? Kdyby se hodila víc nějaká středověká hudba tady normálně. Co ty děláš? Přináší Gladius ocele. Hele, nepřinášej. Tady mi posekej bylinky. Jako já můžu ošetřovat bez bylinek taky, on to tam můžeme zadat, že jo? To je jasný. Ale... To je dobrý. Tak, Joko, ošetři hlavně tohodle. Dobrá, tak to je teda úvod, jako to je mega úvod. To je Brutus a my v tom budeme pokračovat. Hele, ty, počkej, ještě tohle. My v tom, co je tohle z toho? Švestka, ty krásu. My v tom budeme pokračovat jako dál, protože to může být docela sranda, že jo, tohle z toho. To rozhodně může být docela sranda. Já jsem zvědavej, co tohle z toho teda jako přinese. Co nás čeká v tomhle módu, všechno, v těchto módech, řekněme. Pač jako nějaký výrazně modovaný Rimworld jsem ještě pořádně nehrál, takže tohle to bude sranda. Snad. Uvidíme. No, každopádně, z tohle videa je to vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like, nebo napište komentář. A možná se to objeví na streamu asi. Já nevím, jestli to budu chtít čistě jenom jako YouTube sérii. Uvidíme. Sledujte Twitch. twitch.tv/doktor_ Tam budete mít když tak záznamy. Případně budou i do budoucna s nějakým odstupem na druhém YouTube kanále, kde jsou záznamy ze streamu. A jo, tohle je skutečně vše. Tak se mějte. Čau.